Ahojky, tak dneska bych vám ráda představila dalšího z mých kolegů a kamarádů, kteří přijedou na moji první mezinárodní charitativní kadeřnickou show do Prahy, která se bude konat 2.2.2020 v tom hotelu Praha. Dalším z mých úžasných kolegů a kamarádů je Saša Hazelov. Saša Hazelov je kreativní ředitel Ikono Akademie v Berlíně. Je taktéž členem mezinárodního Global Master týmu a představuje a pracuje na nových kolekcích pro firmu Goldwell. Musím říct, že co Sašu naprosto vyzdvihuje mezi ostatními kadeřníky, je jeho preciznost ve střizích. Saša rád stříhá a dělá styling a jeho střihy jsou naprosto dokonalé a bez jediné chybičky. Takže jestli byste se rádi dozvěděli více o Sašovi, podívejte se na následující video. A jinak musím říct, že už se všichni moc těšíme na 2.2.2020 do Top Hotelu Praha a představíme vám tam naši úžasnou charitativní kadeřnickou show. Mějte se krásně, hezký večer. Vaše Dana Tivise.